Motyčkovic Klika. Komunitní centrum, které sloužilo dětem, dospívajícím, rodičům, pedagogům i seniorům. Místo, kam si chodili děti hrát, učitelé vzdělávat a rodiče vydechnout. Místo, kde mohl být každý sám sebou. Místo, kde byl prostor pro hru, učení i tvoření, je nenávratně pryč. Osudová noc ze středy na čtvrtek přinesla do Kliky neštěstí v podobě ničivého požáru. Vše, co se dlouhá léta budovalo, je pryč. Nejde zde jen o nějaké věci. Jsou to vzpomínky, přání a sny. Klika byla místem, kam se všichni těšili a ve dveřích se divili, jak je to u nás krásné. Neexistují kostýmy, loutky, kulisy, vybavení dílen, ložní i další věci, které dělaly Kliku klikou. V tuto chvíli máme už jen naději. Věříme, že pomoc, která přišla bezpodmínečně v prvních dnech, neustane. Jsme vděční všem, kteří přišli zachránit, co z Kliky zbylo. Děkujeme všem, kteří poskytli prostor pro sušení věcí, čištění i praní nebo i samotné uskladnění. Děkujeme. Moc si vaší podpory ceníme. V tuto chvíli se snažíme naši činnost zachovat a uskutečnit to, co bude v našich silách. O aktuálních možnostech pomoci informujeme prostřednictvím webových stránek a sociálních sítí. Kliku a její budoucnost je možné podpořit na Donio sbírce. Minulost nám už nikdo nevrátí.